vlastně vznikla důvodová zpráva k poslaneckému návrhu na změnu ústavy, kdy se vychází ze studií, které jsou 30 let starý, jejich závěry jsou tam tendenčně zkresleny a ještě to je kontrol C, kontrol V z fundamentalistického nebo řekněme poměrně jako ortodoxně konzervativní organizace Aliance pro rodinu. Zajímá, jestli nějaký... pro vás ten návrh něco znamená, nebo jestli se o něm takhle baví, vy říkáte, že to je pro mě znamená, že to musíme zastavit, že k tomu vláda fakt nemůže dát neutrální stanovisko, jo, protože to je prostě změna ústavy, která jde oproti tomu směru, ta vláda se odkazuje jako k humanismu, jo, k odkazu Václava Havla a pak si tady necháme diktovat od nějakých Aliance pro rodinu, který ještě dělají poradce jako rodinnou politiku.